Jak to vypadá v depu? Já nevím, 22 korun to vychází. Když jsem to nabil normálně, zapl jsem to, tak ukazovalo 12. Video, tam... máme se usmívat. Já chci fot. Tady není světlo. Jo, tam to seká. Je krásně připravené depo. Nabíječka, balancer, kasle, zavlačky, no samozřejmě klobása. Ano, klepíček. Jsme se podívat ke Štěpánovi do depa, jak to tady vypadá. Jsme to všechno přikryje samozřejmě. Ano, ano, Savič, Savič. Všichni vidíme. Je něco líta po trati. Příprava před jízdou, ukáž? A co se to koukáš? Jo, uklidňující rybičky. Co je do bufetu? Tam se chvásta, tam ani nechci. Aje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 j
ročník a dobrý sval. Coca-Cola, jdu dál, něco mi nalej. Co? Něco mi nalej. A co chci? No tequilu. Další depo. Rum nebo vodu? Ty vypadá tady. Hey, Pavel studuje nový katalog hudy. Video zaznám, video, jasně. To je návštěva ze Slovenska. No teď dojeli. To je dáno. Tady je RC Team Bullet. Tady bude někdo Bullet. Ne, že víš, co tam bylo? Tam kola stali ti kluci, přes mě nebylo vidět. Ne. Říkám, já jsem ještě neprojel tu smyčkou, tak to musím projet. A jak jsem na ty rovice spačknul, tak mrz to toho auta. Jo. A co ti tam odešlo v tom řízení, nebo co? Normálně upadla jenom matička z toho. Jo, jo, takže taková začátečnická závada. Jo. Taková to, co už nekontroluje. Tady jsou opaváci, ti teď dělají osmnáctky. Prostě se potřeba taky osmnáctiny. Co vypadá tady? Podíváme se, jak to vypadá ve sprše. Luxusně, ty tady půjde se jít dokoupat. To jsou specialisti na osmnáctky tady. To je... Tak, jdeme se podívat dál. Tady je Tondovo auto, Tondův pekáč. Nemáš toho, jak se to jmenuje, od Traxasu, Revo. To je odbora všechno. Janda Bílek tady něco už hledá, v kaslíčku. Tam hledáš. Sopolský, co tam šukáš? Teďkom ti řeknu, že já jsem minule, jo? Minule jsem zemřel, teď jsem musel to nahrávat. Minule jsem zemřel, to bude teď.